Tak já děkuji všem řečníkům za jejich příspěvky a nyní přišel čas pro vaše dotazy. Tak prosím, zvedněte ruce. Tak eviduji tři, protože nám zbývá málo času, tak bychom je asi všechny sebrali naraz, naraz odpověděli a pak udělali další kolo. Tak já bych se rád zeptal zvláště na se Ondřeje Lánského, on se pokusil, zajímavý a je dobře, že to udělal, propojit ten historický exkurs, který jsme slyšeli víceméně od všech řečníků s nějakým aktuálním děním. Nicméně si myslím, že to úplně nesedí v tom, že přece jenom třeba iniciativa Blokujeme je v podstatě výrazem určitý solidarity s nějakým hnutím, který je daleko méně patrný třeba a není vlastně tím chybatelem. A proto jsem se chtěl zeptat, proč se víc jsme se tady nebavili o tom, jak třeba ty sympatizanti ze strany té majority třeba podporovali a jestli byli přijímaní v těch iniciativách k odporu černého obyvatelstva. Protože to pro nás, řekněme, i v tom složení, jakým tady jsme, v podstatě je možná nejzajímavějším, co pak můžeme v praxi třeba použít. Měla to se modovávala perspektiva. Já jenom víceméně dotaz a úvahu. Já mám pocit, že dost emancipace Černochů ve Spojených státech přispěla vlastně účast té druhé světové válce, jednak v holokaustu a jednak vlastně na účast v bojích vedle bílých. My jsme nesli tíhu války taky, tak i my se musíme emancipovat tak jako bílí. Aspoň co jsem sledovala, říkám, ne vědecky, ale co bylo publikováno v 50. letech, ještě tady Paul Robson hodně jako byl prezentován, tak tam myslím, že se hrál taky svoji roli tyhle celovosti. Jelantečko v černožském socialismu. Já bych chtěl vědět, zda nějaká černošská organizace měla v programu spojení s dělnickým hnutím. A druhá otázka, jak se americké dělnické hnutí dívalo na černošské hnutí? Tak já se teda začnu. Přiznám se, že ta otázka od tady byla velmi dobrá. Já úplně jako neznám tu odpověď, jak to bylo přijímáno. Přiznám se, že nejsem odborník na tuhle rovinu. Ale myslím si, ten vztah těch dělištěn černým u třeba Malcolma v době, kdy byl v Nation, to bylo jednoznačný, se traduje taková ta historika, jak on přednášel dost často na univerzitách i pro smíšený publikum a po jedné té přednášce za ním přiběhla nějaká dívenka, že byla děsně nadšená, z toho mi se hrozně líbilo, co jste říkal, můžu vám nějak pomoci, on se na ní tak jako podíval, řekl ne. Nicméně tohle se změnilo, on potom byl otevřenější, ale byla tam fakt jako kladená mezi tím dělítko. Černý panteže na podobnou otázku ze strany aktivistů reagovali tak, ne, nemůžete vstupovat k nám, to, ale založte si stranu bílých panterů to a prostě dělejte svoji práci v bílých čtvrtích. To. Pak nějaké spolupráce tam byly proti válečné hnutí, proti Vietnamu, ale nikdy to vlastně nebyla jednotná organizace, bylo to rozdělený, my jsme černá organizace, viděli to, co to prostě byste měli dělat to prostě mezi bílým a jílí. Tak já, tohle z toho bylo, to co říkali Maděj, bylo hezky zstvárněný v tom filmu Spike Lee, jo, kde přesně to taková scénka je, myslím, že mladá studentka za Malcolm X a oni to takhle odmítne. Takže to je první věc, v tomto vlastně kruciálně nesedí s tou situací, třeba Blokujeme, to je třeba si uvědomit a proto jsem taky říkal možná jenom na okraji, že samozřejmě je významná ta role Romů jako takových a možná nejsem sociální pracovník ani tím směrem, nejsem odborník, ale myslím si, že spíš ta role Blokujeme může se hrát roli, může být taková, že bude jako zprostředkovávat a pokud bude zájem, tak bude třeba to pomáhat tomu, aby, já to řeknu také, velká část těch Romů mě osobně říkala, my prostě nemáme ty elity, myšleno intelektuální nebo vlastně aktivistický. A to je podle mě i něco, co se pomalu mění, to je aspoň můj pocit ve spolupráci s některými lidmi zblokujeme. Takže ta situace tam byla jiná v těch Spojených státech amerických.
Souvisí to s tím, že jak říkala tamhle paní, že jestli to sehrálo roli ta účast ve válce, já myslím, že už u tom třeba ten dodatku sehrála samozřejmě kruciální roli účast v občanské válce v severu proti jihu těch černých, takže tam ta role samozřejmě vždycky je významná. Franz Fanon studoval v Paříži nebo ve Francii, pak se stal psychiatrem, působil v Alžíru. Aimé Césaire byl, který také jedním z takových hlavních autorů konceptu, kulturního konceptu, literárního konceptu černosti. To znamená samozřejmě vždycky tam nějaká taková vratná tendence v tom smyslu, že nějaké částečné zapojení do těch fungujících mechanismů kulturní reprodukce a dejme tomu vědecké reprodukce, pak mělo ty zpětní efekty pro to sebeuvědomění. Takže to tam samozřejmě bylo velmi výrazné, podle mého názoru. A s těmi, ze vztahy k jelenickému hnutí, já, co vím, tak třeba Black Power, mělo kromě jiného hodně dbalo na vlastně svým způsobem na sociální práci nebo na sousedské práci, snažili se velmi výrazně aktivizovat se v těch konkrétních místech, kde třeba provozovali, já nevím, kliniky nebo školy, kde samozřejmě nějakým způsobem chtěli, aby se lidé sami aktivizovali v boji proti alkoholismu a konzumaci drog a tak podobně. Znám, měl to tento významný rozměr, který si myslím, že v České republice také může být nějakou inspirací. Ale k té vazbě k dělnickému hnutí jako celku, tam třeba konkrétně ten Carmichael byl k tomu kritický právě v podobné linii jako u toho Malcolma X. Prostě můžeme ty věci tematizovat v určitém souhladu, ale to propojení organizační úplně nedoporučoval. Ale co je podle mého názoru velmi zajímavé, že vlastně, aspoň co já vím, tak navrhovateli toho konceptu, toho bojkotu v Albaně, byli tedy členové, to jsem slyšel poprvé, já jsem dotýkal měl za to, že to byli členové vlastně odboráři, že to bylo že to byly aktivisté, kteří se byli aktivní v odborovém hnutí. A tady já osobně vidím silnou paralelu se situací v České republice dnes. Protože jestli k něčemu bylo zajímavě našlápnuto za ty poslední 4 roky, tak to bylo právě k propojení aktivismu s nějakou formou zakotvenější organizace, která u nás, nejvíc zakotvená organizace, která může uchopit sociální boje, jsou prostě odbory. A to se zatím prostě nepodařilo tak, jak by asi bylo záhodno, totiž, aby, dejme tomu, lidé, kteří se věnují té své práci aktivistické ve svém volném čase, zároveň spolupracovali s těmi odbory, které mají určitou silnou sociální bázi, v tom smyslu, že mají organizační strukturu, mají finance a tak podobně. Já jsem třeba čekal osobně asi naivně, že se nějakým způsobem určitá komunikace mezi odbory a sociálním hnutím proběhla, že se třeba více a výrazně vysloví k té otázce rasismu v minulém roce a k tomu jako nedošlo. A co vím, tak v těch Spojených státech ta role odboru byla velmi silná v tom hnutí za občanská práva. Nebyly taky silný ty odbory na rozdíl od dnešní situace odboru tady? Já bych možná ještě odpověděl na naši otázky s tím, že vliv té druhé světové války na ty černí Američany až tak silný nebyl, protože třeba tak byla jedna stíhací pilotina, jinak působili většinou jako kuchaři v zázemí, přímo bojové jednotky, prostě tehdy to byl velký problém, mělo se to v průběhu války, ale nenechávali na začátku prostě standardně sloužit zbraní, byl to tam velký problém a ty tenze tam s tím byly. A co se týče propojení s dělenským hnutím, tak pokud já vím, a vím to tak jako vním Černých panterů, tak v zásadě žádný moc interakce tam nenastávaly. Panteři spíš tak nějak se docházelo k nějakým interakcím se studentama vysokých škol, protože panteři se zvlášť na začátku financovali prodejem rudý knížky předsedy má na amerických vysokých školách v kampusech. A navazovali tam i ty kontakty, nakonec to i tam právě došlo k tomu, to prostě udělali ten White Panther Party, která se pak skutečně uskutečnila nebo zrealizovala, ale vlastně bílí dělníci ustavení nějakých odborech v té době
neměli moc zájem spolupracovat s radikálníma černýma mladýma klukama, který chodili po ulicích Kalifornie s puškama v kožených bundách a baretech a stavěli se přímo proti policajtům, který tam mlátili černý lidi. Žádná velká spolupráce tam nebyla. Ty študáci. Nakonec ani mezi těma studentama a mezi těma odborama v těch 60. letech žádná velká spolupráce nekvětla, byla to fakt akce mladých lidí. No, tak já nějaké věci, co napadly u těch otázek mě, co můžu být prezentované v rámci odpovědi. No prvé, druhá světová vojna, ta emancipácia, bojovali vo všetkých vojnách, že jo, v občianskej vojne, v prvej i v druhej svetovej a proste doma sa nedočkali žiadne uznania, aj boli ako veľmi dlho segregované tie armády, že ako mohli bojovať černoši len v čiernych plukoch a podobne. Každopádne to, čo chcem povedať je, že a to sa ako rozpráva, ako taká nejaká skoro až súčasť folklóru, že vo Francúzsku po oslobodení vlastne v tom 45. sa na tých čiernych vojakov vrhali francúzsky a boskávali ich a ďakovali im za proste oslobodenie. A tí čierni vojaci boli naprosto v šoku, pretože v Amerike akékoľvek techtle-mechtle, ľudovo povedané, proste s beloškou boli trestané často ako životom. Takže oni jednak boli ako sami proste z toho v šoku, že teda ako sú na inom geografickom území a tu nás sú ako je im proste takouto intimnou formou ďakované za tie služby. Potom samozrejme sa vrátili domov do Spojených štátov, kde vládla veľká nezamestnanosť, nedostali prácu, nikto príliš ich snahu neuznal. Takže ako áno, myslím si, že ako máte pravdu v tom, že nejaký tlak potom na tú emancipáciu a tá skúsenosť druhej svetovej vojny, respektíve tesne po nej, nejakú rolu hrála. Čo sa týka nejaké, ak som správne pochopila otázku, nie som si istá tej solidarity alebo nejakej spolupráce, aktívnej spolupráce bielých, tak si myslím, že z natúry veci mohla byť vlastne jedine v tej časti toho hnutia, o ktorej som primárne hovorila ja, pretože tá časť vedená, dajme tomu teda Martinom Lutherom Kingom, bola za integráciu tej americkej spoločnosti, tým vlastne Black Power, no ako nejak sa to rôzne transformovalo, ale prvopočiatočná myšlienka, či sa nám to páči, alebo nie, bola proste ako separácia. To znamená samostatné černošské komunity, ktoré budú ekonomicky sebestačné a tak ďalej. To znamená, že ako záujem bielých alebo nejaká ako keby chuť z natúry veci sa mohla prejaviť hlavne v tom ako keby miernejšom Kingovom poňatí teda boja proti rasizmu. A tamto účasť bielých bola pomerne veľká nakoniec i v tom Marchom Washington, bez ohľadu na to, ako vlastne kriticky k tomu bol Malcolm X, tak ako mal nejaké svoje dôvody k tomu, ale bola veľká účasť bielých sympatizujúcich ľudí a ako som hovorila už v tom svojom príspevku, tak ako pomerne významnú rolu od začiatku hrali Židia bieli v Spojených štátoch v tom boji Černochov. A teraz ako čo sa týka toho dialického hnutia, tak to nejak sa priznám, že nemám úplne ako naštudované, ale napadá mňa, že v jednu chvíľu komunistická strana Spojených štátov Ameriky proste bola atraktívna pre nejaké skupiny Černochov, tak nejak, ja som primárne filologička, takže ako skôr tú literatúru ako ovládam, než nejaké ako vyslovene politické alebo aktivistické ako záležitosti. Tak mňa napadá, že Richard Wright, že je známy afroamerický spisovateľ, predovšetkým známy svojim románom Native Son, tak vstúpil do komunistickej strany a jeho tvorba bola vlastne poplatná komunistickej ideológii značne, za čo bol kritizovaný, že to je strašná propaganda a tak ďalej. Každopádne v jednu chvíľu prešiel akousi dezilúziou z komunistickej strany a ona nakoniec teda ako tieto vody opustil. Proste ako môj taký nejaký, to je ako veľmi zjednodušené, tak mi to odpustil, ale často dojem vlastne, keď bola snaha integrovať sa s tým ako čierny, s tým ako rasovými popudmi do nejakých širších hnutí, tak ako častejšie došlo k nejakému nárazu, že proste ako rýchlo sa prišlo na to, ako som už hovorila, že ako proste napríklad ženy, že jo, nebudeme teraz riešiť ženskú otázku, primárna je tá rasová, tak vlastne v tej komunistickej strane, no teraz ako troška popreme tú rasu, pretože my primárne teda bojujeme za tie triedne záležitosti. Rozumiete, že vlastne často v tých širších hnutiach
nebolo úspešne poňaté to, že tieto veci sa krížia, že to je akási krížovatka, ktorá sa má riešiť naraz. A nie, že to ako separujeme a hierarchizujeme, ktorá tá záležitosť ako keby v rámci tej rovnosti je prednejšia. Ja si myslím, že dosť to na tom ako keby krachlo. Že tam dochádzalo k tej hierarchizácii, ktorá ale proste nemôže nastať, jo, pretože ten problém je komplexný a ako ťažkosť určitej situácie spočíva práve v tom, že je niekto čierny, že je niekto žena a že ešte z dianickej třídy, dajme tomu, jo. To sú práve tie križovatky, ktoré je veľmi ťažké ako keby vyriešiť, pokiaľ sa to hierarchizuje a povie sa, no najskôr vyriešime rasu, potom gender a potom dajme tomu tú triedu, to takto ako nejde, si myslím prakticky. Tak díky, jsou nějaké další dotazy? Mě přišlo podezřelé dělat analogii mezi 60 lety v Americe a teďko k nás, protože mi přijde, že ta situace je spíš úplně inverzní, opačná. V těch 60. letech hospodářství se rozvíjelo, různě zbohat, začal si vyskakovat a hledat nějaká práva. Dokonce ve filmu Dluhopracie tam někdo teoretizoval, že krize kapitalismu byla zrovna úmyslně v 70. letech, aby se našla záminka pro podražení potřebné dělnické třídy a udlačení těch práv. Dneska spíš se ten kapitalismus rozpadá a situace je podobnější Německu za nástupu Hitlera, kdy vznikly fašisti jako reakce na krizi. Dokonce i to, ta rasová nenávist je trochu jiná, možná přímo opačná, že Amerika měla černé otroky původně a už tehdy, kdy měla černé otroky, potřebovala jejich práci. I samo osvobození otroků vzešlo z toho, že Amerika potřebovala jejich práci pro průmysl, takže a pořád myslím, byla ta černá pracovní síla potřebná, zatímco u nás rasová nenávist se obrací vůči Romům, máme dlouhou tradici anticiganismu, která ovšem odpovídá tomu, jak se jmenoval Family, který se nepočítá, že u nás tradičně nenávidíme cikány, ale vlastně o tom nemluvíme, nevidíme, jsou nevítali, jako by neexistovali, protože my je nepotřebujeme. A je to věc staletí. Dokonce ani si od nich nepočujeme jako od Židů, jako to bylo ve středověku, jsou úplně na okraji, když nepotřebujeme na ně udělat pobrod, zavíráme třetíme oči, když ten pobrod uspořádáme, tak se zavřeme oči, protože se nemuseli starat o to, že jsme na ně někoho zavraždili. A tady, když je ta situace se hodně liší, že je protikladná. Já za to moc děkuju. Samozřejmě, tak když jsem říkal, že ta situace v něčem je analogická, tak tím, ten v tom proslovu bylo zároveň obsaženo to, že v něčem je odlišná. A myslím, že jste to velmi dobře popsal. Na druhou stranu, k čemu, to značné míry, k čemu vlastně docházelo v těch 60. letech? K tomu, že to hnutí jako celek s nějakými odlišnostmi vlastně poukazovalo k nějakému platnému právnímu rámci a chtělo jeho dodržování. V tomto si myslím, že ta analogie je podobná. My pokud to hnutí blokujeme, třeba blokujeme, já to nemusím říct, blokujeme, to je nějaká paleta organizací, vlastně do určité míry také vyžaduje, a moje zkušenost byla v tom létě taková, že vlastně spolupracovalo třeba s policií, to znamená, že zase s nějakým, tedy, dejme tomu, proponentem moci do určité míry, to znamená, že velká část těch argumentů je vlastně taky je velmi podobná z tohohle hlediska. Je to nějaká snaha upozornit na to, že existuje nějaký právní rámec, který je univerzální, ale je aplikován partikulárně a je tam nějaký rozpor, na který to sociální hnutí upozorňuje. Samozřejmě ta sociální situace je tam odlišná, přesně jak jste řekl, že ti černí, kteří byli navozeni jako postupně do Ameriky, z Afriky, byli vlastně pracovní silou, která pomáhla, když to úplně zjednodušíme, zhodnotí to obrovské množství najednou volné půdy. Otroctví bylo z hlediska tržní logiky jediným nástrojem účinným, který mohl tak obrovské množství vlastně zpracovat. To ukázal krásně Wakefield ve svých teoretických pracích o ekonomii, ukazuje, že normální zaměstnanecký poměr v úzovkách normální není možné vlastně v momentě, kdy mám kolonii, která je obrovské množství volné půdy, tak není možné uplatnit, protože ti zaměstnanci odejdou na tu volnou půdu. Proto je potřeba je vlastně nějakým
nuceným způsobem přimět k té práci. To, že se tím nucenými stali černoši, mělo má spoustu důvodů, ale původními, kdo byli nuceni k práci, kde byli černoši. Po určitou velmi krátkou dobu zaznamenáváme fenomén white servitude, něco jako nedobrovolná práce bílých. A víte sami, i z literatury je to hodně zobrazováno, že trestem panuje velmi často za určité i malé delikty, byl vlastně jako odvoz do kolonie, různé formy podepsaného otroctví. A ty podmínky lidí třeba při převozu, hezky o tom hovořil kolega u té hudby, kdy samozřejmě třeba ty otrokářské lodě měly vlastně podobu osvětími, jak vypadaly prostě ty místa, kde ty lidé byly převáženi, tak na začátku toho obchodu s otroky ve velmi podobných podmínkách tam byly odváženi bílí lidé. Ta hrůza toho otroctví černochů je daná prostě úplně až bestiálně primitivním faktem toho, že ten černoch byl snadno lapitelný v momentě útěku, zatímco ten bílý mohl utéct. Takže to je první věc, že v tomto je samozřejmě odlišné. Ta genealogie té situace je odlišná, to si plně uvědomuji. Na druhou stranu, k čemu docházelo postupně v té americké společnosti a vrcholilo v těch 60. letech bylo to, že ti černoši byli postupně uvolňováni z těch jednak vůbec z otroctví a pak i z různých forem družního otroctví. Velmi často se stávalo to, že ti lidé sice byli formálně propuštěni z plantáže, ale okamžitě byli obratem zaměstnáni jako takzvaní zaměstnanci. Byli velmi rychle zadluženi tím, že jim ten majitel té plantáže poskytl půjčku a několik generací tam pracovali v svobodném zaměstnaneckém poměru. Takže tyto lidé byli postupně uvolňováni a samozřejmě se odcházeli i na ten sever, kde na tomu byly trošku jiné, ty podmínky práce byly tam trošku jinak zaměřená ekonomika. Ale do určité míry i vlivem technického pokroku se tam projevovat ten fenomén toho, že vznikaly geta, vznikaly skutečně jako černovské čtvrti, kde žili lidé, kteří v průměru byli samozřejmě chudší, měli nižší příjmy než ti bílí. To znamená, docházelo tam k dopadu, jak si bych rasově ovlivněnému dopadu vlastně kapitalismu. A v tomto smyslu ta současná situace je velmi podobná. Dneska samozřejmě můžeme mluvit o krizi práce, můžeme hovořit o prekarizaci a tak dále, mluvíme o tom velmi často. A samozřejmě na koho zase dopadá nejdříve? Jsou skupiny, které jsou vyloučené arbitrárně, to znamená bohužel důchodci, rodiny s dětmi, Romové, dejme tomu postižení a tak dále. To jsou ty skupiny, na které dopadají ty podmínky jako na první. Takže zase bych řekl, že v tomto bodě je to vlastně velmi podobné té situace v těch 60. letech. Byť samozřejmě to, co jste řekl, věc celá platí a pro komplexní obraz té situace je to velmi dobře, že to tady padlo. Já jsem nemohl se věnovat v tom krátkém vystoupení úplně všemu. A takže ten fenomén zbytečných lidí si myslím, že nám tady může hodně dobře pomoci. A rozdíl může být v tom, že ta další dynamika, kdo ví, jaká bude, ale ta další dynamika toho současného kapitalismu může vést k tomu, že, nebo takhle, já to jinak, kteří lidé proti sobě stojí v těch, dejme tomu v tom na Vítkově, nebo v těch dalších městech Českých Budějovicích. Vlastně ti velmi často na té straně těch, kdo takzvaně protestují proti Romům, jsou lidé, kteří jsou také na nějakém sociálním dně, blíží se tomu sociálnímu dnu. A jak výborně popisuje Homi Bhabha, indský postkoloniální neutrální teoretik, tak vlastně ten stereotyp zobrazení toho druhého jako méně cenného pomáhá v úzovkách těm nižším sociálním třídám uchopit jasně tu svou situaci, najít toho jasného nepřítele a už jsme zase u té budoucnosti s těmi 30. lety. Já bych tady trošku další odpověď zakončil tím, že ta situace je mnohem podobná, není samozřejmě identická, není stejná, to jsem nechtěl zbudit takový dojem, ale zároveň bych řekl, že pokud nám ukazuje nějaké podobnosti ta situace, tak nám třeba může ta reakce Afroameričanů z těch 60. let i ukázat, nejenom nám, ale samozřejmě především Romům, jaké formy odpovědi by měly volit i ty skupiny, ty dotčené skupiny obyvatel. Sebeorganizace v různých formách odporu, vycházející teda možná nejme tomu z té komunity, to asi opravdu nejsnažší, k tomu čistě směřující nejenom k manifestacím toho, té své situace, ale samozřejmě nějaké konkrétní sousedské práce, která může zlepšit život těch lidí. Ne vždycky, samozřejmě v tom minulém roce jsme byli svědky této reakce. Velmi často místní komunita, může se to říct na rovinu, vlastně odmítá ty novity, příchozí ty
bílí z Prahy nebo z Brna a je to úplně pochopitelná reakce. Ale, takže v tomto je ten zásadní rozdíl. Ale myslím, že ty podobnosti jsou velmi zajímavé a alarmující za mnou. Tak děkuji, jsou ještě nějaké další dotazy? Výborně. A ještě, protože už jsme překročili 9. hodinu, tak bych tohle se pokládal za poslední nebo předposlední kolo dotazů. Tak prosím, ptejte se. To je na mě? Tak já myslím, že takový nápad, nebo spíš bych o něco poprosil. Zaznělo tady spoustu zajímavých kapel a samozřejmě hodně lidí, včetně mě, než dojde domů, tak ty názvy zapomene. A jelikož já prostě se tak nějak účastím na dvou projektech, který se právě zabývají s černou hudbou a její historií, to by mě třeba zajímalo, jestli byste nehodili ty názvy těch kapel nebo jejich práci na ty facebookové stránky této události, abych to potom mohl nějak zkouknout, případně si to někde sehnám a tak podobně. Jestli to samozřejmě, tak to samozřejmě nebylo vážně. Když si budeš koupit tu knihu rovnou, ale tam už jim nejde. Ještě bych reklamu. Jasně. A můžu to tam, můžeš napsat mail a tím můžu poslat na kamera. Případně Matěj, tak určitě něco znát, tak se tím zabývá, takže určitě. Jo, díky. A ještě jsem chtěl už dotaz. Jsem měl možná takové doplnění tady k té předchozí poznámce, do jaké míry je ta situace v dnešním Česku podobnější v Německu 30. letech než Spojených států. Že jak vlastně, když se snažil vysvětlit tu podobnost s tou Amerikou, kdy vlastně třeba i u nás ti, co pořádají ty pogromy, co řeknu, tak jsou do značné míry vlastně také obětí toho systému. Máme teda ta podobnost, ale já si myslím, že ta podobnost je vlastně v dnešní míry pouze symptomatická, že už jakoby ten následek toho, ale v čem je ta dnešní situace podobná tomu Německu, je by spíš ta kauzální podobnost, která prostě jde jednoduše řečeno z mediální propagandy. Když se podíváte třeba na genezi těch pochodů v Duchcově nebo v Českých Budějovicích, tak tam je to strašně snadno dohledatelné, jak konkrétně to souvisí s médií. A pak třeba, když se nějak celistvě podíváte na dramaturgii České televize, kdo to neslyšel, doporučuji slyšet rozhovor Filipa Renče s Kamilem Filou a to, jak k tomu reagují dramaturgové. A potom si přečíst deníky Josefa Goebbelse, tak tam je opravdu neuvěřitelná podobnost. Ona jim to zní jako, vždycky, když se říká, když někdo argumentuje Hitlerem, tak jako je přehnaný a mluví nějakým sci-fi. Ale já mám opravdu pocit, že to je v dnešní době na místě a takový jako návrh na dobrou snad by bylo zajímavý skutečně jako porovnat tu retoriku 30. let a to, jak je to u nás. Já jenom, co se týče toho, když se tady staví nebo naopak odmítá paralela mezi Amerikou začátku druhé půlky 20. století a naší situací, ono je zase docela dobré si uvědomit, že ten, kdo hlavně na tom jihu stál proti těm černým aktivistům, proti těm demonstrantům, proti jednotlivým personám, ten, kdo tam linčoval a tam zabíjel, tak to nebyly lidi ze střední třídy. To byl ten white trash, no, a že zachování těch černých ještě pod ním bylo naprosto zásadní pro nějakou jejich sebevalorizaci. To byly ty chudí, ty nejbídnější, ty, co se dle takových těch klasických amerických stereotypů páří se svýma sestrama, nebo aspoň se střednicema, pálejí si tu samohonku, mluví tímto vidláckým jazykem, který je to v posekaný fakt jako nějakou úplnou demenci a jezdí na oslech, mají lasláče a ve všech těch hororech ze 60. a 70. let tam vraždí a žerou ty teenagery, který tam přijedou. Tohle je ten, kdo stál hlavně na tom jihu, jak říkám, ale netýká se ten jihu, proti tomu, aby byli černoši zrovnoprávnění. Protože ty černoši byly ty jediní, kteří jim ještě dávali tak nějak jako pocit, že jsou trochu lidi. No.
Takže jestliže tady jste mluvil o tom, že ty lidi, kteří tady chodili na těch demonstracích, to spíš než se teda pokoušeli do programu, to bylo to tvrdý jádro a ty další se tak jako svezde, ale kteří se tam chodili tak jako zanadávat a zapouřit si, tak jsou mluvil jste o tom, že jsou jako taky oběťma toho systému, tak svým způsobem oběťma toho systému a toho systému, který na tom jihu přetrvával. Nakonec můžeme si číst Faulknera prostě a další ženský spisovatele, kteří tohle to popisují už od toho otroctví, byli taky to vlastně někdo, o kom bychom, když bychom chtěli být ta ultrahodný, mohli říct, že to byly oběti. A pak tuhle tu paralelu můžeme teda víc tady u nás mezi náma 30. letma, ale mezi náma teda druhou půlku 20. století v Spojených státech. Nějak se navzájem ty věci vyvracet, jenom tomu bych ale dodal, že třeba konkrétně těch Budějovicích, odkud já jsem, docela jsem to sledoval zblízka, je ještě ta věc, že ten White Trash měl neuvěřitelně potom velikánskou pozitivní rezonanci v mainstreamových médiích, což je jako nezanedbatelná věc. A kdyby prostě neměl tu podporu Mladý fronty a České televize, tak by to podle mě nevypadalo takhle, jak to vypadalo. A tehdy bylo v té Americe měl podporu zákonodární výkonní a soudní moci, to o médiích ani nemluvě, že pochopitelně, že kampaně to prostě ať už mediální nebo vyloženě soudní proti černým aktivistům, to je to, na čem se taky Malcolm X ve svých několika projevech rozčiloval, že ve chvíli, kdy tam byli zavražděni tři aktivisti, dva běloši, ne jeden černoch, nebo opačně, který dělali kampaně, aby se černoši registrovali jako voliči, protože samozřejmě ve Spojených státech tam musí proběhnout nejdřív registrace a nikdo tam nic nevyšetřil to a v podstatě se to totálně zatušovalo, prostě, protože se na tom podíleli i členové to law enforcement agencies, to říkám, není to nic, co by tam v té době neprobíhalo. Jestli už připomínku, jak to bylo s Čína, když 60. letech došlo ke konfliktu, protože ti bílí šli dolů, nebo to ještě černí nahoru? To vidíte ten potraž. Já mám dojem, že tam právě v čem šli nahoru a dneska stejně jako v 30. letech jdou ti bílí dolů. To nedokážu úplně posoudit, jestli bílí šli v té době dolů nebo nahoru v těch Spojených státech, ale to, že černí šli nahoru do určité míry, to asi pravda je, ale v zásadě si myslím, že to můžeme teď jako trošku odložit. To samozřejmě může být zajímavé pro nějaké detailní popsání té situace, ale ta tendence si myslím, že jako je, já fakt ji vidím jako velmi jasnou a i teď, co říkal zase můj předřečník, tak s tím velmi výrazně souhlasím. Asi mám idejema. Jenom bych chtěl zareagovat, že samozřejmě, že ta média pomáhají tomu rozdmíchání těch problémů. Ale já si prostě pořád myslím, a možná jsem v tom jako nepolíbený mediálními studiemi nebo významností médií, prostě kdyby nebyly ty sociálně-ekonomické příčiny, které vedly k tomu, že ty nižší vrstvy jsou nějakým způsobem v mizerné pozici, tak by to ta média těžko mohla, já prostě nevěřím tomu, že ta média by vytvořila dostatečný tlak. Já myslím, že to spíš aby to zkrátil, protože to je projev stejné socioekonomické tendence, která je daná prostě tím, že se od 70. let výrazně zhoršuje pozice do nižších vrstev nebo vlastně i středních a dochází prostě k velmi nerovnému rozdělování společensky vyprodukovaného bohatství. Myslím, že to má tuto úplně jednoduchou příčinu. A ty rasové nepokoje a ty projevy tohoto jsou do značné míry vlastně odvozeným fenoménem. Jsou prostě tím, že samozřejmě zpětně potom pomáhají paradoxně tomu řádu přežít, protože právě proti sobě staví ty nejnižší skupiny obyvatelstva a je důležité ty tomu stereotypy zkoumat a nějakým způsobem s nimi bojovat. Ale prostě si myslím, že to má stejnou příčinu, jak to, že ta média, já třeba považuji za problematický to, že tady dlouhodobě, nevím, jak je to dlouho, asi to není dlouho, může doplnit, je používán pojem nebo slovo nepřizpůsobivý pro rozhodnutí určité kategorie. Já to osobně považuji za problematické. Takže samozřejmě, jinými slovy, do určité míry máte pravdu, je to nějaký provázaný vztah mezi dvěma fenomény, tou sociálně ekonomickou realitou a tím, jak působí média. A pravděpodobně jde o nějakou v podstatě kruh, který se vzájemně podporuje v tom, že se tím zhoršuje ta situace. A no, asi tak. Já bych možná dodal, že tam a možná až tak jako nešlo o to, že by bílí šli dolů, ale v té Americe, ale že šli dolů celosvětově.
Je to doba prostě úpadku nebo rozpadu koloniálních impérií, je to doba, kdy se z těch médií nedalo vystranit to, že Francouzi byli vytlačeni z Indočíny a z Alžírska, že z francouzské západní Afriky, že Belgičani šli z Konga. Tohle to bylo to, co pochopitelně v Černoši vnímali, Malcolm o tom zvláštním skonku života mluvil dost často, takže to pochopitelně ovlivňovalo i tu politiku, ideologii to a vnímání černých jako sebe samotných ve Spojených státech. Předevčírem byl pořad na Českém rozhlasu, nevím, jestli to víte, ale vyšly ty knížky velmi jako je oceňované v Akademii věd, jednostranný kolaps civilizací a druhý nějak podobně. Myslím, že to produkuje nějak jeden z těch historických ústavů, co na Akademii věd je, oni jsou myslím tři. A ne, že by to profesor Kovář, který byl v tom pořadu, něco takového, co ty kůřka říkal, on to neříkal, ale bylo zajímavé, co tam říkali lidé, kteří tam telefonovali. A jako téma bylo vlastně kolaps evropské civilizace a myslím se tím jako západní a celého asi světa. A velmi často se tam objevovaly jako výroky typu problém je, že ty barevní byly v té sluvestové válce jako na straně těch Evropanů a ta Evropa teď jako končí, ta civilizace. Ta krize je projevem toho, že jsme opustili ty naše hodnoty a je potřeba se vrátit ke Kristu a podobně. Tam zaznělo ze tří příspěvků, asi pěti volajících. To znamená, zase je to jako, v tomto bych viděl velmi podobnou situaci, jako velmi podobný typ reakce, jakou projevovala ta bílá většina na proměnu nebo vlastně zdůraznění toho, jakým způsobem funguje ten kapitalismus prostě v těch 60. letech, je přesně rozpad koloniálního systému, jako v tom pevném slova smyslu prostě vedl k tomu, že to, co pak vnímáme často od těch 70. let, jako právě to, že ten společensky vyprodukované vlastní se začíná rozdělat velmi nerovně, prostě zkráceně zisky rostou, ale stabilní mzdy nebo spíš klesají v reálu. Tak mě asi takhle. Tak já jsem slíbil ještě jedno kolo dotazů, takže pokud někdo máte nějaký rychlý dotaz, tak poslední příležitost. Já mám rychlý, jenom já jsem se chtěla zeptat, já vlastně bych navázala tady, jak pan Vácký říkal o tom, že vlastně to je zejména sociální problém, ten rasismus, tak jsem se chtěla zeptat, jestli nějak taktiku nezměnit v tom, aby vlastně to, třeba ty předsudky přestaly být. Protože když do těch měst třeba jezdí ty neonacisté dělat ty demonstrace, tak ty lidi, co tam chodí, jsou ty místní a vlastně to nejsou fašisti, že jo, ty, co tam přijdou na ty demonstrace. A jestli by to nechtělo spíš jako s nimi komunikovat, aby jako ty předsudky sradili, než jako vlastně se proti ním vyhrodit, že oni se pak ještě v tom upevnějí. A vlastně ještě víc v tom jsou a nesradí pak ty předsudky. Nezměnit taktiku. Jestli na to znám odpověď prý rychlo, no, jako to je právě obtížný problém, protože to říká Humi Baba, že oporou koloniálního řádu je stereotyp. A fungování stereotypu je postaveno na tom, že je založeno bohužel nějakým způsobem na dvou silách, na určitém aspektu pravdivosti, minimálně zdánlivé, to znamená, že se to jeví ten konkrétní stereotyp, jakože na tom něco bude. A pak na vlastně skryté touze, která to Baba analyzuje velmi složitě, já to teď se pokusím maximálně zjednodušit, která prostě říká to, že když bílé nižší vrstvy říkají o Romech, no, to jsou ty cikáni, co berou ty sociální dávky, ta síla toho stereotypu není jenom v tom, že teda říkám tuto větu a vysvětlím tím svoji situaci, ale především, říká Baba, je to vlastně vyjádření vlastní touhy a závisti. Přece, jo, oni vlastně říkají ti bílí, kteří jsou většinou buď jsou na dávka nebo už je nemají, protože ty dávky jsou v České republice prostě velmi omezené a jako rozhodně nevedou bohatství. Tak vlastně tím říkají, my bychom takto chtěli žít, když by ta naše situace mohla být taková. To znamená, jako to už je nějaká ekonomie touhy, Freudovsky řečeno, se kterou je těžké bojovat nějakým jednoznačným způsobem. Těch asi metod boje ze stereotypy může být velké množství. Jako jedna, ale velmi intelektuálně náročná, bych řekl v podstatě, když nám to třeba přijde. Je ta aktivita, nebo to, co se dělo na Facebooku v té iniciativě, nebo já nevím, to pojmenovat Čechy včera nechceme, která vlastně dělala to, že ty stereotypy překládala, nahrazovala slovo Černoch, Cikán, Leviča slovem Čech a tím konstruovala velmi zajímavé literační texty. Já třeba ve své výuce jsem se to pokusil použít v určitých studentů,
kteří prostě studují, řekl bych, ne úplně filozofickou fakultu, ale třeba je to více technicky orientované. A tam to fungovalo celkem dobře, že jiným způsobem ti lidé reagovali na začátku kurzu a jiným způsobem na konci kurzu, čili jedno z témat byl rasismus. Ale je to samé, ale spoustu předpokladů v tom bylo skryto, ty lidi tam museli chodit, protože chtěli zápočet. Takže člověk je získal na jedno koncentrované místo na dost dlouho a za druhý přece jenom je to dost intelektuálně náročné, co si budeme povídat. Jo. Takže to je jedna z možností, vlastně snaha o to ukazovat směšnost těch stereotypů tímto. A druhá možnost, tak já sám jsem publikoval článek, ve kterém se snažím ukázat, že zneužívání sociálních dávek je politický nástroj, který je zneužíván. Ale jako reálný dopad jednoho textu na deníku referendum, a vím, že vlastně podobné argumentaci třeba Ondřej Svačálek v Právu, to prostě samozřejmě je proti té mašinérii mediální vlastně velmi těžké prosadit. To znamená, já prostě věřím tomu, že když se začne na vysokých školách o těchto věcech hovořit, bude se třeba více, protože tu analýzu stereotypu nám poskytuje znovu postkoloniální myšlení, bude se více o těchto věcech hovořit o vysokých školách a tak dále, tak časem ti lidé, kteří teď na těch vysokých školách jsou, třeba budou těmi redaktory v Mladé frontě nebo v České televizi a prostě může to provodit k nějaké proměně, ale jsem si vědom toho, že to je možná takové malinké, jako prostě je to těžké vyřešit nějak jednoznačně. Tak já jenom asi, že by se o tom mělo spíš začít hovořit na učňácích, než na vysokých školách a tím bych asi skončil. Tak já se chci. Já bych možná dal ještě příležitost všem vystupujícím říct závěrečné slovo, pokud by měli zájem, kterým by případně dokázali stáhnout svůj příspěvek na dnešní situaci. Ještě jednou, my se tady o tom umluvili pořád do kolečka, ale pokud by měli náhodou nějaký rázný recept. Případně, nebo ještě to je jedna maličkost, na kterou bych se rád zeptal, protože podle mě by opravdu měla zaznít, a to totiž přenositelnost černého feminismu do dnešní doby. Protože to romské prostředí taky dost trpí určitými předsudky tradičním. Já to nerad prosím, ještě prodlužuju tu debatu za únosnou mes, ale tohle z toho bylo jako opravdu klíčové téma momentálně. No, úprimně povedané, já myslím, že jsem končil, úprimně povedané, že by som dala za to, keby som i sama jako dokázala nájsť recept toho prenosu vlastně tón nástrojov obdivuhodných, ktoré tá černošská komunita za tú éru vlastne toho útlaku vymyslela. Často sa mňa na to ľudia pýtajú, často sama na tým uvažujem. Ono proste ako ide robiť nejakú paralelu, ale má to svoje obmedzenie. Ako Romovia sa prišli i sami, Černoši boli dovlečení, žili v otrokárskom systéme, proste ako veľmi ťažko ten prenos bez nejakých úprav na tie lokálne podmienky bude možný. Tak ja možno som taká ako idealista, do toho som tá absolventka filozofickej fakulty, moc teda praktický dopad, ako to, čo poviem, nemá, ale myslím si, že ako dosť dobré bude pre začiatok, keď sa pokúsime inšpirovať tou silou, ktorou disponovali Černoši a Černošky. Ešte čo im všetko robili, ešte stále tam sú, dokonca dneska, že máme ako čierneho prezidenta Spojených štátov, i keď je značne kritizovaný, že nie je úplne prezident čiernych a podobne. To znamená ako nejaká sila, nejaká výdrž, ale nejaká invencia proste tých nástrojov, pretože v tomto oni boli a sú podnecia neskutočne kreatívni. Mne niekedy príde, že ako na území Európy, že nám ako keby tá výdrž a taká tá ako americká nádej, alebo ten americký ako pozitivizmus, že veci majú zmysel robiť, že máme nádej, aby sa veci zlepšovali, že nám ako chýba, že sa nám stáva takou ako keby blokádou toho, aby sme vôbec sa chopili nejaké akcie. Tak si myslím skôr na také ako vyslovenie emočno-energetickej úrovni vlastne tú komunitu brať ako veľký zdroj inšpirácie a podpory, že má zmysel bojovať a má zmysel sa snažiť, i keď to môže trvať dlho. Tak možná ještě mimo to všechno, co jsem zatím říkal, tak si myslím, že se můžeme učit nejenom z úspěchu, ale samozřejmě i z těch neúspěchů toho hnutí. Samozřejmě jedna z věcí, která nás napadne první, je ta třeba v případě tohle tureho, že prostě žádný černý socialismus realizovaný v nějakém makro sociálním měříku není. Takže, ale co se tam prostě podařilo na určitou dobu a co se třeba nepodařilo ve srovnání s tím hnutím proti neoliberalismu za poslední tři roky.
čem vidím tu silnou inspiraci pro třeba budoucí práci. Tak za první si myslím, že chyběla tomu našemu hnutí, jestli můžu říct takhle, tak tomu chyběla vlastně vazba k praxi. Nám chyběl ten reálný sociální boj konkrétních pracujících, který by pomohl, co jsme prostě nalhávala většina těch proponentů, ať už pro Altu, Alternativa nebo dalších iniciativ, jsou prostě intelektuálové z větších měst, nebo intelektuálně orientovaní lidé, kteří se samozřejmě snaží něco formulovat, o něčem hovořit a je to přínosné, ale chyběla tam prostě vazba k praxi. Ne náhodou právě tohle nabídl Andrej Babiš, už nám to přijde perverzní, ale Andrej Babiš nabídnul vazbu k praxi. Jsem úspěšný podnikatel. Jo, budu a nabídnu ještě druhou věc, kterou nenabídla žádná z politických stran, ani levicových, ani vlastně pravicových. Nabídl jasnou vizi. Budete se mít lépe, proč? No, protože já jsem ten úspěšný z té praxe a budu řídit stát jako firmu. Tečka. Jo, a funguje to úžasným způsobem. Tohle to hnutí nedokázalo najít. Možná příčinou je přílišný intelektualismus a tak dále. To je spousta asi příčin. A druhou věcí, která si myslím, že může být velmi inspirativní je, že, a souvisí s tou první, je, že nám chybí jazyk, který bychom byli schopni ty teze jako jasně a srozumitelně sdělovat. A ten jazyk v případě tohle hnutí byl vlastně do značné míry náboženský jazyk. Byl to ten jazyk, který že oba dva ti pánové, kteří jsme mluvili až na Klametového, byli vlastně aktivizovali se prostřednictvím nábožensky orientovaných společností, které byly samozřejmě i byli představitelé vlastně náboženských hnutí. A vlastně byli předpřipraveni ty masy k tomu, aby mohli být třeba na krátku dobu, ale vlastně zaujmout a formulovat ten problém tím jazykem, který jim byl blízký a který zároveň ale zachycoval tu situaci. Ti vůbec nechci, že bychom měli chodit do kostela, jakože tam to najde, to vůbec ne, ale upozorňuji na to, že ten problém je, že se nám nepodařilo nalézt jasný jazyk, který bychom ty teze naše, to znamená jak kritiku, tak představu nějakého jiné společnosti, prostě jasně a srozumitelně formulovali. Takže dneska tady máme vládu sociální demokracie sama. A tak nějak to hnutí neví, co má dělat, jestli teda kritizovat, nebo vlastně děkovat, neví. Jo, protože ta situace je nejasná. Na PS Kobry. Takže jeden z důvodů je prostě ta vazba k té praxi, kterou to hnutí věrohodně nenabídlo. A já osobně velmi silnou roli negativní a kritiku směřují vůči odborům, který měli, já řeknu úplně řadově, prostě měli našlápnout to k tomu stát silnou, výraznou silou, která bude nějakým způsobem formulovat ty věci, k tomu měli, mají prostě organizační potenciál, který třeba nevyužívají, ale v této své roli, podle mého názoru, v podstatě nechci svaná slova, ale historicky selhali, nebyli schopni se postavit jasně proti rasismu, který se zvedá ve společnosti, naopak, to ještě, když nepřežijují, tak nějak tolerují. A zároveň byli schopni využít ten prostor. Ten prostor, který se tady vytvořil, prostě zaplnil, ano. No, já jsem mu protahovat, já řeknu, že to, co může inspirovat, je geniální nápad, že vynutné, že kalifornská ústava umožňuje nosit to nabité zbraně na veřejnosti, pokud s ní někdo nemíří. Tímhle tím způsobem prostě používat to, co ten legální rámec umožňuje, to prostě proti němu, kterým černý panteři to prostě uchvátil Ameriku. Dokonce musí být ty zbraně vidět. U nás naopak nesmí. Už to zrušili, ne? Si myslím, že to bylo právě zrušené proti Černým panterům. Tam bylo to asi bylo v tom filmu o nich. Já se nejsem si jistý, jak to bylo představit. Já jsem nemyslel to, že byste si měli všichni jako koupit zbraně a že se sejdeme tady do 2 hodiny a páčat. Sledujeme za celý pár nácků. Bylo to vlastně vážným způsobem. Mohli bychom si upázat meči, ale nesměli bychom si na demonstrace. Ale to je ta podobnou cestu. Nebo to, jakým způsobem on dokázal využít něco, co v tom systému bylo. Nebo to hledat ty cesty v tom systému. Ale jestli chcete někdo založit gerilu, tak dejte vědět. Já možná jenom mám takovou zase poznámku k tomu, jak vstáhnu to, co jsem tady říkal k praxi. Tak samozřejmě existují roští repeři, kteří jako dávají mediálně vytváří mediální obrázky úspěšných Romů. Ku podivu, na Slovensku i u nás jsou dva výrazné osobnosti, které jdou každé trochu jinou cestou. Na Slovensku je to Rytmus a u nás je to Gypsy. Každý z nich jakoby zastupuje nějakým způsobem ty taktiky, kterými i ti černoští repeři, nebo ne repeři, ale muzikanti vůbec,
v rámci těch dějin černé hudby vlastně vytváří obrazy černochů médiích. Každý jde svou vlastní cestou, každá z nich je už diskutabilní, ale oba jakoby vytváří ty mediální obrazy těch Romů, kteří vlastně jako nejsou v těch médiích, že jo. Jakmile mluví o tom, že Romové jsou jako na okraji, nejsou vidět, tak oni jakoby ukazují to, že ti Romové opravdu jsou a že jsou sebevědomí a že jako patří do společnosti. Takže to jenom jako příklad té praxe, to, jak se dá využít ta hudba k tomu, té zmíně, jako maličky aspoň. Já děkuji Míně Rusničové, Ondřeji Lánskému, Matěju Mitrovcovi a Karolu Veselému za jejich příspěvky a vám všem, že jste přišli. A doufám, že se někdy brzy uvidíme zase na nějakém dalším semináři, případně na nějakém blokádě neonacistů nebo podobně bohužel aktivitě. Díky.